Já se podle paragrafu, teď nevím jakýho, podle zákona o hlavním městě Praze dovolím vstoupit se senátorským příspěvkem. Já bych jenom snad začal tím, že jsem překvapen, kolik zastupitelů z TOP 09 a ANO tady není a v ČSSD, když se projednává tak důležitá věc jako metropolitní plán, což si myslím, že je zásadní věc, který ovlivní život všech občanů jižního města na 20 let, dávají se do zastupitelstva takové nesmysly, jaký jsme byli dneska svědkem, a zásadní materiály se prostě projednávají tak, jak je špatně. Neodpustím si vůči jednomu členu zastupitelstva, který tady není, panu Belaníkovi, který napsal krásný článek do klíče, který se jmenuje Zanedbaný sex, a kde dává na vědomí zastupitelům, že by se měli víc věnovat sexu, aby tady pak nemuseli v uvozovkách žvanit na zastupitelstvu. Takže já z toho vyvozuji, že zřejmě pan Belaník se dnes věnuje sexu místo toho, aby přišel na zastupitelstvo. Tak na úvod, a protože jsme v bodě činnost výboru, tak já si dovolím tady takový povzdech nad fungováním finančního výboru, kde tedy předseda pan Pluta asi rok na ty výbory víceméně nechodil, pak to vzdal, ten bod se tady zřejmě projednával, já jsem nebyl přítomen, nevím, jak dopadl, nicméně je to taková ukázka, jak ANO zase přistupuje k tak důležité věci, jako jsou finance. Pan Pluta nechodí, jiného zástupce tam ANO nemá, pan starosta Loutkový, který má tuto oblast na starost, Jirava, tam na ty jednání finančního výboru také nechodí. Prostě víceméně na to zastupitelé radní za ANO v uvozovkách kašlou, jsem viděl odcházet i pana Zvíčaře, a skutečně pak to vypadá, jak to vypadá, že z dotací, které jim tady sem na Prahu 11 poslala primátorka Krnáčová 200 milionů, tak se s nima nakládá, tak jak se s nima nakládá, tělocvična Miličov, její oprava téměř stojí, lávka už se buduje rok a čtvrt, hřiště Donovalská se opravuje, aniž by se opravovat nemuselo, vyhodí se jedna firma, nastoupí nějaká jiná firma, je to na další komentář, možná i na řešení v jiných strukturách. Prostě jako hospodaření tady na městské části je naprostá katastrofa a ten výbor samozřejmě a starosta, který to má na starosti, je toho obrazem. Takže toť můj komentář k činnosti výboru, finanční výbor, je opravdu naprostá katastrofa díky tomu, že ANO se vlastně vůbec neúčastní, i když si tady uzurpovalo se svými, já nevím, 17% vládu nad městskou částí.